zběhla. Měl jsem potom to štěstí, že jsem se kamarádil jako dítě s doktorem Kuksem. To byl šéf zoologického oddělení v Moravském muzeu v Brně. Tak ten mě někdy asi ve 13 letech umožnil přístup vlastně k ním do provozovny, do preparátorské dílny. No a od té doby jsem začal, potom mě to nadchlo. To je spíš o manuální zručnosti, o fantazii, prohlížení mraky, obrázku, internetu, odborné knížky a hlavně dodat tomu tu fantazii, aby člověk měl zhruba viděl, jak to má vypadat. Potom se zase něco vymyslí a podobně, takže na to se těší. A co se týká těch zvířátek, tak vidíte tu pestrost vlastně, co tady je, takže je toho spousta, prostě na co se dá těšit vlastně. There's a lot of that here. Yeah. It's terrible.